ještě nezačne video, tak se určitě podívejte do popisku, kde najdete odkaz na nový GTA meč a pokud jste fanoušci tady téhle z té RP série, tak tohle vám určitě nesmí chybět. Najdete tam i trička, čepice, vaky, dost věcí tam je nových a pokud si objednáte, určitě označujte na Instagramu, já to můžu sdílet a už vidíte video. Já se kupuju to, tady se kupuje někde motorka, ne? Jednu motorku rovnou. Co jmenuje tenhle char? Amir Paleto. Já bych potřeboval spíš auto, ne? Nedoběhnu sem rovnou. Budu asi jednu dušiči, potom. Šefe. No, co je? Můžu se zeptat, nevíte, když chce na někoho převíst ten, na někoho chci převíst vozidlo. No, na mě. Na vás ne, šefe. Nevadí, no. Tak co dál? No, co mám dělat dál, protože takzvaně jakoby... Třeba smlouvu. Smlouvu koupit, jo. No, musíš mít smlouvu. Jo, dobré, díky. Za 5000 rada. Za 5000 smlouva. Ne, rada. No. Fakt jsem z toho strašně chudej teďka. Jdu založit. Do zítra ti to vrátím. A já vám to mám, šéfe, jestli to vej. Tak jo. 10 000 potřebuji na moje dream auto. Šéfe, to nemám nouště, jsem taky chudej. Kolik máš? 5200. Přesně. 5200 přesně potřebuju. Tak to jsem rád, tam přesně můžu oslat. 33, 46, 70, 45, 658. Tady číslo neexistuje. Jak jako neexistuje? Podle mě poděláváš. To bych se nedohol, šepe. Tak mi jde něco, co máš u sebe a já ti nechám jít. Ty pásky, papírové tašky, tašku s oblečením, štěrk. Tašku s oblečením a papírové tašky. A i to mám tam na zemi, šepe. No super, díky, měj se. Stonk se k***t, co je chlapi, už jsem zarobil. To berem chat, tohle ne. Revolvo. To je cože? Jdem na road trip. Jak se to naklání? To dáme jenomé do fulky, ne tohle? Nic, zkrátka, to je tady ne? 7/6, velká skladu. Pět sklad. Nakoupil jsem je, ne všechny, teďka jakoby. Musím si to zapamatovat? 5-8-6-5-1. 5-8-6-5-1. To je náhodě napsaný. No, okej. Okay. Můžu mít takhle zlatý, jo. Co nejlepšího tady můžu najít? No, butterfly bych chtěl. Dá se koupit katana? Takže chceme katanu. Cože jsem dostal? Co jsem to dostal jako? Počkej, to je jako, že blbý vtip? Kup sedmou. Kup sedmou. Nemáš nic. Sedma nejlepší. Sedmi jsou nejlepší. Škarambit. Kolik to stojí? Jako jedna taga. Co je moje? Oh, to bude jako Maxwin. To není bad. To je fakt hovno. Katanu. Ještě četl nějaký výherní typy, máte nějakou, ještě nějaký sklad, v kterým třeba jako někdo zapomněl, ank nebo něco takového. Nemáte někdo ještě takový sklad? Mám věřit tý sedmičce teda, jakoby se tím jsem, je jedno. Počkat, ty jsou až jakože 750, jo jeden, to teďka ale lupl on, ne? Co to je? To je zase špatný jako, kam dejte mi tu katanu, vole. A ne to, neprovozuje to tady třeba i nějaký hráči, ty války skladu a takový, to je škoda podle mě. Co jsem to dostal jako? Jsem to stolek nebo jsem blbě viděl? Stolek. Počkej, to je něco jiného. Dobrý, sedmáko je. To je Maxwin, nevím kolik ještě mám. Jste 4. To jsem vyhrál. Bylo kolik čísel jako? A katanu. Čili katana jak se bere tady jako good item. A já katanu chci? Za katanu můžu dostat CK, co? Což máš tu, bracho? To? Což máš tě... Katanu. Nemáš? Katanu mám, vole, ale to je lepší než mačeta, vole. To si chce nechat, brácho. Katanu potřebuju, veď. Čom potřebuješ katanu, vole, budeš tady dělat Londýn někomu. No to budu. No ti stačí mačeta, vole. Ne, potřebuju, vole, katanu, fakt. Ne přes držku, nebo... Cože, co? Ne, tak jsem se narodil, vole. Jaj, pohoda, kolik tě je, brácho? Posloucheně 23. Jaj, no tak něco, jsem se, že mě budeš blíž věkově teda. Tobě? No. 15. Jsi jebnutý a máš mačetu? A tady si sedí. Kot, ve stylu. Kolik bys za tu mačetu jako dal? No už nic, už je moje. Katanu. Za tu katanu. Katanu? 100 tisíc. To nevím teda. Jak nevím? 100 tisíc. No jasně. To se se neplatí, ne? To se ti vyplatí. Jak se to, že ti může vyplatit? Normálně ne. Já ti ukážu, počkej. Než mě s tím sekneš. Jestli mi půjčí taková ona pytela, zdrám s ní. Fera. Sorry, bracho. A to je katana, jo, zdarma. A to je katana zdarma, jakoby. To je pravá z Japonska, ty vole. To je tak 200 ti dám za ní maximálně. 200? Maximálně. To je tak za 200 tě si možná bodnu. Ty vole, to neskouši ani. Chceš zažít Londýn? Chceš vidět rody, jo? Poslouchejně, máš babu. Chceš jí taky předat? Ne, nechci. Jsou malý tašky, ne? Půl mega je tvoje. To je půl mega. No to nevím, to ne. Tak kde mám? Mám 200 pade. Děláš, že to... Však jsem viděl, že tam točíš tu kaj vzadu, vole, to si pek blázen. Jo, a ten stolík ti přijde, že stojí 500 tisíc, jo? A, když máš 500 kaj, tvoje, teď hned, na férovku. No má, čau. To nemám prostě. Za kolik máš? No, 200 pade, vole. Hele, tahle katana, vole,
To je, vole, zdroj peněz, vole. Přijdeš, nalož všechny prachy a budu snít. Je pravda. Jo, s tím asi, vole, po městě nebudu moc chodit. Za 400 páďo. Nemám, fakt nemám. Třeba já tě nevěřím, vole. No nevěř, ale fakt nemám. Jako takhle, opřinej. Jako za správnou cenu se jí zbavím. 200 je prostě jako podle mě správná cena, si myslím. Fakt správná. To je, a to jsem podle mě ještě hodně, že tady s tou diskutuju. Jsem ti taky mohl dát pytel, zbít tě a utíct. To zkus, ale to strašně Londýn. Jasně. Tak já tady budu ještě chvíle. A jak mám vytočíš víc, tak se domluvím. Tak jo. No tak nechám čekat, veď. Jo, a to stejně hodně nekoupím. Co mi padlo? Já jsem to neviděl. Jak to, že vy jste to viděli a já ne? Jsi jako zrovna otočil? Jirl, to je ne. Hodně čísel. A fakt, že jo? To jsem dostal lehký poděl, ne? Teďka jako, nic, že dám mu pytel, naskočený kolena a beru katanu. Kolik nejvíc peněz jako je z toho random? Nazdar. Nazdar, dostal jsem MRčko, kdyby tě to zajímalo. A mačetu. Zjistil jsem jakoby cenu, jo. Stojí no? Nějakých 600 tisíc, jo? Jsem prvná úplně v pohodě. Ty vole, 400 páď, jo? Ti ji hodím. To je moc, ty vole. Já tady fakt jako dostávám poděl. Tak hele, tak řekni kolik dáš prostě. 200 no, 250 max. Když mi až 400, je tvoje hned. Já fakt jako nemám momentálně víc než 250. Fakt nemám. To musíš mít tvoje. To, chceš vidět jakoby moje štěstí? Jo? Já bych mám taky, vole. To už je druhá katana, ty debil, teďka. Ještě trošku přitlač, vole, je tvoje. Jako fakt chci selnout, ale 250 je docela poděl. No, 250, jako podělej to, co jsem dostal já, vole, to není žádná katana. Nebo tomu jde ještě chvilku a uvidíme. OK. Mami dervě, k***a, zdržuju podle mě. No? Valo se, jo, pro tvojí informaci. To je dobrý chat? Dobrý, karambit. Jdem vytunit auto, ne, chat, spíš. Dáme pauzu tady, vole, od tohohle. To jsem tlesal za Bugatti telefon, jako, tam zastávání za 40. Ty jsi upískne trošku. Katana. Kamená sekírka, ale Minecraft, co to je jako, je prostě na Minecraft. Prostě dostal jsem má telefon, že fucking nějaký Bugatti telefon a kamenou sekeru, názor? Výborný. Seru na to normálně. Kolik je tvoje last offer prostě? 300. Dobrý, tady máš. Dík. Využij dobře, vole. To využiju. Tady tam Londýn děláš mě, vole. Já půjdu do hůru na Londýn, vole. Teď nechytnou mě Benga, ne, s tím kufrem. Tak jako by asi potřeboval to. Koje? Za katanu je fakt Jill CK. Někdy, když zastaví Benga a najdu mi v kufru katanu, tak mám Jill CK. Jakoby se to chápu správně. Rolíte. To fakt musíme podle předpisů. Zkus to. Že by v tom aspoň byly náboje. Že nemají důvod prohrává auto. No když mě zastaví, jakoby tak já nemám řidičák, veď. Se bojí, nesmí se bát, jeď. Urto. Jakoby počkej, tady se to nelíznu, tady se to jakoby nelíznu asi chlapi. Pravá dobrá, levá dobrá, za mnou nikdo. Ty k***a, Benga. Už jsem myslel, že na mě vyběhne četník z pozoru, chápeš? Jo, teď se mě chytěj, vole. Co to je? Slzák? Už tady jde? Komando na mě? Čekej za rohem, drž p***a. Teď už můžu čekat. Teď už bych klidně, jo, teď už přiznám, že to auto je moje klidně. Není podle mě to. Čekali, až nastoupím do auta, aby mě za něj fastnuli. Už jsme 23 milion. Nemám. Já to uplatím, ne, Bengo, když tak. Nepůjdu do jailu, půjdu do dílny. Posledně, jakoby to za nikdo nemaká. Dajíčko, šefe. Zdravím, hele, tohle 100, do fullu, jakoby rovnou. To fakt? No jasně. Chcete to spočítat, nebo to rovnou na Rovnou, klidně. Já si nebudu lítat. A pak kouknem na jaký to polepy, jo, jestli tam nejsou, nebo střecha upravit, jestli nepůjde taky p***nky. A mně to půjde, takže na tom najebu všechno. A bez armoru ten nepotřebuju. Jasně. Snížení chcete, či? Radši ne. A červené modré, jo, když tak. Jo, tenhle to je ten zabijácký. Takže tenhle. Jo, tady ten, přesně tady ten. Bude dál. Kapotou nebo kufrem jde něco udělat? Má to má totiž vzadu motor, je takový pootevřený. Má to něco se střechu a nevím co to dělá. Aha, ale zavře to střechu no. To ne, potřebuji větrání. Něco s tím kuf motorem udělat, aby nebyl tak otevřený. Já mám pocit, že to je schválně kvůli chlazení, ale ono to asi s tím nic nepůjde dělat. No právě se třeba nejde, jo. A možná nárazníky, ne, ty půjdou. Nemá to nic, šef. Nevadí, ta kola. Co tam dáme, dolary? Tak je to zlaté kola. No, ty preclíky zlatý. Nebo jsou ještě taky to prostě. Ty preclíky zlatý. Ty mám nasekvý, prostě tupa kulisa. preclíky zlatý. Ale jak moc... Tohle je Lightsmoke, šef. Tak Lightsmoke dobrý. Lightsmoke dobrý, pane policej. Klaxon ještě jde. Klaxon 100 pro, ten 100 pro. Totálního klauna. No. No to jo. No jasný. Křidílko by to chtělo, to asi teda nejde, co? Není tam nic, že to navizoval. Jo, já možná ještě přijdu jednou dneska. Pojde, ještě tam jde, co jsem to chtěl. Neony a takovýhle p***e. Nevím. A co to mě budou chytat, ne? Ne, když nebudete mít červený nebo modrý, tak jste celý. Ty vole, zrovna, že mám modro-červený auto, no, že? No právě.
Prde, tak žlutý, žlutý. Takové. Tyhle, no tady ty oranžové takový, ty jsou v pohodě. Kurá, to by bylo asi všecko. Tak všecko. No, s tím nejde. Turbíčko tam je, jo, takovýhle p***ky. Krom snížení a armoru je tam komplet. Pecka, pecka, pecka. Ty p***te. Hele, 200. Tak jo. Ani neberou. Respektuju moji autoritu. Ti. By věděli jakoby, že mě nechytěj, prostě. Vyhrál v tom pole. Jo. Snad až policaj to vypytel. Čeká na A tým, stopro. Jo ti tržko. No, co je? Streamuju, chceš jít RPčko nebo ne? Nejdu, já jsem RPl doteď. Tak to proč ty jsi normálně. A co mi neřekneš? Streamuju. No, proto mi neřekneš? No, protože jsem se koukal, že nestreamuješ. No. Nehrál jsem, no. Ty jsi k***a, ale to, ale zítra můžem dát tu válku skladu, kámo, mám ready bitcoiny, tak... Já už teďka na válku zase. Ne. Už jsem tam byl. Vždycky na mě na zítřek. Uděláme velkou otevíračku. Ale já mám ještě dost bitcoinu. Kolik máš? No má, jako, oproti tobě málo asi. Takhle. Bych si nechal podobně, jak máš ty, když tak. Tisíc mám, přes tisíc, něco málo. Joho. Ale kámo, nekupujte ty vole, ty drahý. My je. Na to... Ukaž, vylej z auta, jak vypadáš. Já na to vyzroju. Ty jsi vidět, fakt? No ale teď ne, ne. No teď jo. Ty jsi dobrý Mowgli. Kámo, že ty si vždycky zakládáš takovýhle, ty vole, individua. Pak dáme nějaký nelegálnosti. Mám auto plný zbraní už. Jo? Hej, chceš si počkat. Okay. Já tam v koji vlastně. Z války skladu, ne? Hej. Máš katanu? Mám, koupil jsem ji. Koupil? Jo. Za kolik? Ty 300 litrů. Ty jsi hrozně extrémní. Proč? Nevím, za 300 tisíc. Říkám, to mě padla ty vás za 150 bitcoinů. To fakt? Jo. A mě jakoby vůbec. Já jsem kupoval ty nejdražší koje, dvě jsem koupil za 750 bitcoinů. A padla mi baseballka a karambit. Mám taky, no. A za 75 a za 150, tak mi za 150 mi padla ta machine pistol a SNSK asi za 75 bitcoin. Kamo, co tam děláš s těma automa? Nic. Co je? Měl jsem si dát možná ne, na každý to, auto jiný kód. To jak tam píše, je cikulka a jezak mi bylo. Jo, to mám heso, jenom jedna mám na tom mým fáru, vole, jednom trabantím. Viděl jsi mý clown fáro? Ne, nechci. Proč? Nechci. No to jde dostala co docela. Kolik tam máš? 8D. A to máš ve fullu? Ne, to v základu. To bych dal do fullu klidně. Ano, jestli se potřebuji dát do fullu. Kamo, včera jsme dávali obchod vjebanej. No. 7 policejních aut, ty vole. 10 minut jsem je měl za prdelí, už děl jsem na motorce. To je úlet. Šli jsme kleno dvě auta, ty vole, šli jsme jenom obchod vjebanej. 7 aut. No a já když jdu obchod, vole, tak mám problém, vole, získat jedno auto.